Hombre. Prueba, prueba. Lebo nestojí dobře, leží pod tím můstkem, tyjo. Jo, a ono jich teďka jde hodně zleva. Tady si makaj, to je pravda. Jo, už se loaduju konečně. Mám asi 1000 asistů, ale to není možné. Pravá čistá. Jo. Je překvapit. Dám. Je, mě to hodilo proti vám. Snad ne. Jo. No, nevadí. Čestě, zrovna když tam přijdu, tak mě zabiješ, jo, ty svině, kemperská. Ale já jsem tady sám na tom béčku, žábeš. Já vím. Tady jako, nevnitř. To má člověk dělat, vole. Hele, zeptám se, kolik ti to ukázalo, že musíš nahrávat XPček do stýho levelu? Ale, nevím. Kolik by to mohlo? Cože? Oh, sorry. A čestě mi zabije po druhý. Tak hru už jsem dal dneska jako čtyřikrát za sebou, bo, nějaký fíčí. Já vám to bečku kluci nenechám. Musím to právě rozehrát. Nabít si ovladač. Včera jsem mu pomáčil skoro do mrtě. Víš, jak dlouho jsme včera hráli? A. Ježiš, on dynamitíš. Zbírám killy. Zbírám smrtě. Zbíráš umrtí? No jasný. Ale to tak má, ne? Někdo sbírá killy, někdo umrtí. Někdo oboje. Co? Wow, co jsem letěl? Já nevím, to je můj první Battlefield. Parchaní, chcou nám vzít zpátky Bčku. Ty máš takový štěstí, protože z druhé strany antigranáty, tak já jsem šel doprava. Ty vole, já si musím ještě odskočit nejdřív. Ty vole, vyroš náboje. We have lost objective apples.
We have taken objective butter. To se opět nádherně, ty vole. We have taken objective Edward. Ty vole, hoši. Kolik jsem jich dal tím antitankem teďka na tomáčku? To vykoplo, ty vole. Tebe to vykoplo. Jo, jo, jsem to tam fakt naháněl. Neskutečným způsobem. To mě nedělej. To je chudý. Mě nedělej. Sebe dynamity, to je na hobby. We have lost objective. Jo, tom čo hraje se mnou. Bčko nepořešil, to jsou absolutně v háji. Na Bčku se krásně prozradili. Ty jsi si nabavila, ty, s tebou. Máš tu věci? Můžeš tam na to stát klidně. Ty máš pár. No. Klidně takhle, no. No jistě. Slíbil se nějaký do budky. We have taken objective Charlie. Konečně mi to šlo přehodit se k vám. Oni jsou toho Cčka pod mostem, jich je jak na sislanejch. Maschinengewehr gesichtet! Thank you.
a vykrvácelý. V tom bunkru, no. Jednou jsem tam krouhl, ale ještě tam jeden. Už není. Mazat chleba na rohlík. Tak co, čestě, už se pojíš? Jo. Pojím. Ne, to mám z toho, že jsem dvakrát zabil. To mi taky jednou stalo. No. Co chcete, to Bčko? Tak já jim. Oh, já už jsem u něho byl. Vám hodí až další kolo. Ale měl jsem ho za prdelí. Train en route. Ale jsem proti vám, no. Čo zase naproti mě? Já bych ses nedivil, kolikrát jsme to takhle vyhráli, no ale i když 30 bodů. Píchli jsme gumu defektem. Tolik mám, ale. Za minutu ve hře, ale. 630. Tady jo, no, ta jungle je nejlepší brokárna.
Hovno. Jo, za těch 15. No. I za těch 15 novek dostanu 40. Jasně no. Ty kráho. Čestě už jsi s náma? No hrál jsem s váma, ale to je vlastně na četlu, jo, až tak. Já jsem to byl na četlu. Hraje to za Turecko, nebo za koho? Jo, jo. We have taken objective Charlie. Skočky. We have taken objective Edward. We have lost objective Charlie. Letadlo spadlo, vybouchlo. We have taken objective George. Ten Mickey Chester, ten je někdo od nás? Nebo není? No. Ten Mickey Chester. A jo, že tam furt dává to zbavit tě vůdcosti. We have taken objective Darth. Já půjdu ko... Jo, já jsem v jiném spotu ještě. Můžeš, no. Měl jsem víc, takže... Ty vole, tak mi se to zase mrdlo, ty vole si děláš podmělo. Ale nemusíš, protože mi to zase mrdlo normálně. Na féro. Prasko ti v kulích normálně. Že ty jsi pařil dlouho dneska. Tě to dneska trestá. Jako každý den. Yeah, well, I was on Africa. Však se to říká u Balské hra a bude to samo. One location and one location only. Now fix. Na tom C-čku jsem ho označil šupák, ale z druhé strany mě rozprcal znova. Jo, ale. Já nestartnu PS-ko jenom. OK. Já bych to byl tu taky konečně mohl dohrát. We have lost objective Freddy. Ty můžeš to snad chytit teďko. Takže máme to zabránit. Že můžeš klidně označit Bčko, ať máme body, když tak. Jo. To
A je obsazený. Pohodě. Jo, pohodě. We have taken objective George. To co mi cenu chutná ti to? No, ty jsi to postarala. Lost objective Charlie. Nevím. Nevím. Jsi v prase. Musíte spát to s prasetem normálně. Mlha už vstupuje, super. We have taken objective. Jdu do něj. Už nemá tank. Čistím Dčko. Zabírám Dčko. Pěkně. Düşman hücum kıtası askeri görüldü. Bir gözcü, onu gördünüz mü? Se tady přibylo tady nějak much. Přilezlo tam strašně moc much. Ne, beru novej. Aspoň mám klidu přes na jídlo. Hmm.
Označ a vkoreš tam. Jestli nic to. Díky. We have taken objective Freddy. Já si říkal, odkud nás najbali. Tak, paníčka mrtka. Jo, tak počkej, to byl. Vete v baráku. Jsou-li po cecky, tak jdem na cecky. Budeš ho mi vpravo. Tak za skalou. Je tady. Takže nemůžeš udělat místo. Jo jo. Uhuhu. Můžu zůstat tam. Jo. Dobrý. Je tam no, za tím barákem tam byl. No, že barák. Jo. Tak jde go. Na Dčku. Ten mě střelil sniper, já jsem si nechal. Čistě, neválej se tady. Oho. Chyba lítá, to ani nevím odkud, to je nejhorší. Chyba nevím, která hlavně je teď. Makina utupe, čavu komu! Tam jich je, ty vole.
Jem slimáky, ty šmejde. Jo, obíhají to tady zleva hodně. Dobře. Kůň, ty vole. Nic prasil už. Aby se to fakt ty vole řeje. Ne, Vex, ty vole. Jsem se akorát na tebe napojil, ty vole. To nese. Počkej, šel ti tam. Teď to zabil jsem v kamenu. Tady potnout dokonal telefon. Je to v nastavení, co mi to říkal. Nahoře. Mě ujede buzera. Ty dostal se jí od sniffy dobrou právě, ty vole. Spal po levé straně. Tam je, ještě. Kde se staví, jo? To... Viděl jsem ho. Ano. Po pravé straně budou tady, máš bod teďka po pravé straně. Tady už se... To je celé, já jsem nevěděl. Mám to popušku. Říkal, že se staví v neděli. Pre, já jsem říkal, jak tady bílí, tak říkal, že se ráno staví. Že se ráno staví, říkal. V tom baráku, tyhle, ze strany sniper. Dneska jsou doma. Já musím ujet a někde se opravit. Jo, je tady. Jo. Stej válel. No, prdol.
až mě z toho vypadlo sluchátko. Mamo. Oh, wow, další. Dva jsou na F-ku dole, mezi. Na mě skočil z vrchu, když jsem se na tebe spavnul. We have taken objective Duff. Ty vole, já piču ne. A my to zajtrli. We have lost objective Charlie. Co? Jsi sniper, co? Ty jsi postřelá. Mám koho řít? Já jim, no, ty vole, pozdě. Tak toho nemáme nikdo už, vole. Já papám ještě. No, když to zvedím, co řekním, že jsi fakt prase obecný, ty hovado. Aha. Konečně sem dojedu. No, protože jeden vypadá, to aby radši běžím. No. Už mám nabité ovladač, super. Já zkusím lítat s bombicou. A co seš ty, čuně, obecný? Ty jsi čuně obecný. No, už to tam vyhodím. Zára. To bez Bčka běží. Namaste. Čekám na Dčku. Oh,
Ještě jsem si pro ní skočil. Tam je, jen to oběhnu. Už mě našel. Konec, tak jo, nakonec to je na hovno. Santouris. To je smutný příběh. Na mě někdo myslí. Ty vole, já jsem měl blbě ovládat. Vidíš to? Vidíš, co mám v ruce? To je prdelní klistýr. Bych ti s tím udělal vítěr prdelního střeva. Jo. Vítěr bajonetem, viď? Jo no. Lampka, lampka, lampka. Flak defense. Fuj. 16 bude to peku. Fuj, to bude otevíračka. Se těším, až si otevřu na 99. levelu všechny betopeky naraz. Od 84. levelu. Mám jich zatím 16. Takže ono to zatím přibývá to strašně pomalu. Já doufám, že dneska dodělám konečně 90. Už jenom 173 minut. Co si myslím? Nic veškerý, nic sladký, prostě. Nic nevíš. Ono se to spíš zpomaluje, no. První padesátka ta šla nádherně. To bylo za tři dny. No. Piti tinti, to je nik, ty vole. To je dobře. Co se sem odpálil něco? Nějakou podělanou bombu. Teďka to teda funguje fakt normálně, že když tě oživí medic, tak ti to nevezme smrt. No. Na,
předtím se ti započítal kill, že teda smrt se ti započítala, no. Mamču jsem teďka sejmu, hele. Mamču? Mamču. Jsem slyšel mamču, že jsi sejmu. Vole, levej, pravej hák, vole. Šla by dolů. Presory, mami. Ty vole, já se spavnu, hej, tam u stromu u nás, tyjo. Na koho jsem se to spavnul? We have lost objective Duff. To už ho vidím. Ty vole, mezi Dčkem a Ečkem, tyjo. Prýjebal. Já nevím, jestli mám dělat medaile nebo ne. No, to mě přijde, některý mě přijde ty bohemy, jo. Jak tam byli na tu bohemku, ty jo. Já jsem tu bohemku zestřelil 6krát, a mě se to započilo tam jenom 2krát. Říkám, jdi do prdele, jo. Čupko, nevěděl jsem co s tím, ty jo. No jasně, no. We have taken objective Charlie. Hlavně baví jenom jedna klasa. Seru na to budu. Seru na celou medaili. Aby mi pálí trbník. Ten hajzl mě ještě oddělal, má 18 artilérie. Jde tě na ranu. To the tank. We have taken objective apples. We are on board, that's it. You've got you
Vitamin Ro, ty vole, to je teda nik. Kabelec má furt not fine. Mám z toho snipera. Přesto, nebo někomu jsem zachránil prdel, že jsem před něm lesl. Ne, ale... Já to snajpr nevím. Ale tady vole, mám vždycky skýzu, jste leží na těch kamenech, vole. Tady je tam mlha. To je skýza. Je rostlina. Ty vole, za prdeli jsem je měl. Oni tam ležou v okolo. Už by taky zali. Tam jich bylo, ty vole. No, jak sraček. Pane, jo. Asi... Zabiju jednoho a druhý mě uprcá k smrti. Čestě mají na prd. No, ještě bez těch hochů. A to už se zabíhá. Ale chce je to nějak oběd, ty vole. Zas. Nejde, Skýpnou nejde mi to. Stran, normálně. Tady nic kurva není, vole. Ty vole. Tam mezi váma lítá. Už ti nám berou F-ko, ty vole, si děláš prdel. Vybombí letadlo ještě. Jo, je v tom baráku. Našel jsem odvoz venku. Já jsem šel k volantu a on nechtěl normálně. Hej vole! Mula vole. Si děláš prdel, tak co to je už? Dám to horší. Před náma tank. Já ještě dojdu tak za očku. To je Pikachu. Zatím čo zaši. Kam jdeš? Kam šel jdeš? We have lost objective Charlie.
si hodil acitku radši. Jo, viděl jsem jich tam jak sraček, tak jsem se odkrákl. Hora tak s manželkou vytávali majonet. We have taken objective butter. A včera nic? That's a tank. Grenade out. We have lost objective butter. We have lost objective Freddy. Všechno. Všichni. Na kom, na čem a s čím? Ne, on tam leží, to je takový mrzák. UDčka ve špici v tom vzducholodí tam normálně leží jak... Bude, přijde za hodinu. Však ono musí tu hodinu najít nejdřív. Zkus se napojit normálně do hry, mě to normálně taky nešlo, ale když jsem zapl hru, tak mi to hodilo jakože join. Tak zkus hru vypnout a nejdřív to za... Nevím, ale bez mě to nejde. Tak krásně jsem dojel na Ačko a tam kempí, vole, v rohu mezi dvoma z nima sniper. We have taken objective Duff. Dneska jsem dostal tučňáči.
objective Charlie. That's an enemy scout. We have taken objective Apple. Good news, lads. We're taking the objective. Váčko krásně přišli. No nazdar, díku. Ty se fákáš tak dlouho. Jo, Ainu. Někdo musí. Co dědí, kudy si zahrá taky? Někomu lítlo kolo od auta. Prdí držet pod tlakem, to by tě nebouchla židle. Že jsem slyšel, že držíš prdy pod tlakem, tak říkám, aby ti nebouchla židle. Oh, třetí mě oprca. Tady je každý černý. A měl LED lampu normálně. A byl ve sklepě schovaný. Byl to každodenní černok schovaný s LED lampou ve sklepě. Na Ačko je utek klad u baráku. Ty vole, jak to, že si dostal ten tank, když mi to ukazovalo jedna a pak mi to hodilo, že to nemá. Je 14. 14. Se těším. A po hodině zjistí, a jo, mohl bych si zapnout monitor. Ty
Vehicle sheet? Mu udělal. We have lost objective button. Tyjo, úterý, co já mám ty? Kdy já jedu Ostrava? Já jedu vlastně Ostrava středa čtvrtek, do piči. Středa. Středu mám totálně zabitou, no, to je prdělí. To bude den pase. Já. We have lost objective Edward. Já to může pít. Jsi moc dobře ošetřil manželku a teďka krvácíme my kvůli tomu. Co bys pro ní neudělal? A za chvilku, červená sem, červená tam. Říkáš to radši ten nůž, jo? Já jim beru cecky. Už málo. 40. Čurák mě šlahat takovou kudlou. We have lost objective butter. We have taken objective Edward. Odnes ten talíř. Tak remcáš, tak to odnes. Protože remcáš, teď ti to říkám. Odnes to. Až přestaneš to. A hodím po tobě. Koho? Kdyby jsi neudělal dítě, tak bys pokojík neměl. Fiko, herna. A vězení pro manželku. No, dědíku. Počkej. Vydrž, strec, vydrž.
Vydrž, strécu, vydrž. Vydržte, kluci. Storm. Už vám to přišlo? Já jsem vám poslal party. Party, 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 party. Dal jsem invite game. We have taken objective apples. To přišlo. A nic? Házím invitey a nic? Nic? Posílám vám po bum a furt nic? Opáta? No to jo. Jdem to do prc. No oni pár týdnů celo rozprcali zmrtě. Není. Je otevřeno. Tam byl napravo. Kde byl ten malej z... Odprcá ten malej úchyl. Uprcali mě k smrti, králici. Jdeme na ty judy. Byl černý nebo bílý? We have lost objective butter. F-ko, F-ko. Zkus to, F-ko, F-ko, F-ko. Pozdě. Jo, tak dobře. Značkuj Ečko, zaberu vám Ečko. Hehehehe.
Jsem to taky cítil normálně. Tak co dědíku? Musíš vydržet, tady rajduju tankem. Jsem Ghost Rider. Uvidíš. Nic nenabídli. Ty vole. Odkál. Fekál, tyjo. Kdo ho čupnul? We have lost objective Freddy. We have taken objective Butter. Na C-čko. Opět čupu. Už ho vidím, ale to jsem pomalý. A kde jsi ho až cítil? To jsi řekl ty, že zajel do tebe teďka. Chcete někam bombicu? To kečup. Ohoho! Kivovej prcka jsem zabil. Čo o várku? To jsem neměl prodávat. Objective done.
objective Butter. No prdele, někdo mě zaklínil. Já to neřešil, já si koupil ultimátní edici a hotovo. No však jo. Však oni taky na CDčku, ale na platce ultimátku nedávali, víš? Ultimátní edice, že máš úplně všechno. Jo. Přesně. Máš kompletně všecko. A ještě jsem to mal hrát o 3 dny. Parádně. Mně to nevadilo, já jsem si zahrál o 3 dny aspoň a... Vot. Tak já jsem si vybral, koupil. Koupil jsem si jednu hru místo 3 jiných. O které hře se bavíš? Divizna? Aha. Já jsem teďka nepobral vyhodně. Pruda. Všoude, jak tě mám vyslovit? Jsou hrozní hajdaláci, jak se ti směl. Pozdě. Jo, no, já radši vyskočím vždycky.
před použitím protřepat, vytřít a spláchnout. Halfway there, the enemy has the upper hand. Což tak někdy bývá. Rifle, čau čau. Aj. Oh. No, já jsem se díval, jak kolem mě šel a tam střílel. Juda. Přejme ho na čmouda. A ten aim assist moc nevyužiju, protože já ho vždycky stihnu zrušit. An anti-vehicle kit is available near your location. Wunderschit. On si vzal ten sniper, tyjo. Mě poser. Máš desinu? Paráda, tyjo. Já dneska udělám konečně 90. Základní zbraň za asalta. Já taky ne. We have taken objective Freddy. A už máš aspoň na něm padinu. Klas. No já vím, no, že to udělali, ale právě jenom se tam, jestli to potom dodělá.
No to já vím, to já právě dodělávám i tak, když bych to měl, tak si to dělám, no. Abych to... Sperr gesichtet! Šourek odešel. Ich hab hier einen Sanitäter. Koho? To mě taky kolikrát sere, no. Vorsicht jetzt, Sturmsoldat! We have lost objective charge. Nejlepší, když běžíš bajonetem a Borec vezme se otočí jenom proti tobě a šla hned tě tou zabije tě normálně nožem třeba. Oh shit. Ty nám díváš o tu sánku, dones dort, chlapčiku. Ty vole, já se na něho dívám a on do mě střílí pistolkou. Tomča, já se nechám zabít revolverem od Tomči. Od Tomči, asi jo, no, zkus to. Ještě se na něho dívám, ne, jak on do mě střílí. Cčko, označ Cčko, máme Cčko. Pardeli. Vorsicht, Panzer! We have lost objective Duff. Na Ečku. Na Ečko. Hojzlo. We have an airship on route. Já jsem ho ládoval na Ečko. Si dělaj mohl. Sniper, ty vole. Mě picne za stromem. Herci bez marcipánů. Urvu taky kule a uvidíš. We have taken objective butter. Our airship has arrived. Už tam pro něho jdu radši. To vypadá v prdeli to Ačko. Ty vole, ve věži, hej ty vole, ve věži kempijou, Tataři.
Tak mi ho dej do ledničky. Je to můj tvaroh, neboj. Dej mi ho do ledničky. Říkám, je to můj tvaroh, tak mi ho dej do lednice. Po levé straně na Ačku jsou tyhle parchanti. We have taken objective apples. We have lost objective butter. U Bčka byly dva. Někdo parchanti na Dčko nebo co? Namazanej chleba. Zady kde žů? Befehle, Feldwebel! Hajzl, Dumbo. Uprcelník smrti. Deformace. To 14 minut, tyjo. 90 na krku.
A jak laguje dětka? Hedefim müdafaa edin. Já nevím, já jsem ještě lagovat neviděl. Şu hedefi ele geçirin. Takže bych se třeba něco přiučil. Ty jsou nejlepší. Class rank 46. Jenom 6. A budu si moc zahrát za něco jiného konečně. Co průděl? Čekáš, že se můžeš poživit? Objective Duff. Ты чёрт, ему не тамай. Haydi, hedefi ele geçirin. Dědíku, už 15 beden. 15 beden budu otevět. A z toho dvě mám tutově legendář. Co mě zabilo, to nepochopím. Píča v tanku mě nezabila. To nebýt server, to být pes. Hot dog. Létající hot dog.
Jsem ti ukradl lídra, jsem ti ukradl lídra. Ich bin, ich bin. Já nic, já nic. Tak jo, někdo to tam musel varovat. Si ho vem zpátky. Já ho nechcu. Tak si, máš tam C-čko, tak ho ber. Máš tam B-čko, tak ho ber. Běda ti. Ne, máš být už na B-čku. Neexistuje, už máš být na B. Miky, nacista ti to kouše. We have lost objective Duff. Už nestříkáš, Niky? Ne, nestříká. Nestříká na osmáky. Tam střel z protějšího baráku, smrdi. De. Krávo, mě odr... We have lost objective Charlie. Hajzl, uprcal mě k smrti. To nevíš, že kuň. Ty máš hodně stejná od krágu, no to si děláš ve jméno. Já se, ty vole, spavnu. Máš ho v zádech. Je tam nahoře ten mrk. Máš ho nahoře, na co? Barák nesláš. To je horší jak manželka, že? Teď ty jsou zase v tom baráku, kde jsme byli my. U vlajky.
A tl... Tak to tě rube každý den, ne? Já si taky myslím. Toho už nic nevymlátí. Já myslím, že jsou oba jedný. Lepší než být světej. Ze smíchu? Já taky. Konečně jsem si jednou propíchl. Vrazil jsem mu do řití. Jsou tam dva, jo? U toho C-čka. Koňský salám snažil vojet. Výjimečně. Ona ti taky neříká mrcho, víš? Budem mrtvý.
Jo, mám roku, kvůli mrt. Mrt. Rozjel nás tam. Jako. Tak jim nalízkej. Vytáhni ho z klece, zlízkej z vágu. Zlízkej půbka. Jak otočil? Je ožralý nebo co? We have lost objective butter. Centrinu už nemá, jo. Ještě chcípl. No já koukám. Bomba gönderiyorum. Bomba atıyorum. Dikkat edin. We are losing objective Charlie. Tu vas a perdere. No se 4 HPčkama do Pikachu. Zatím držím, mám 4 HPčka. Jo, borec se tak, no prdele, já jsem se oživil. Jsem dělal prdelní vítěr, ne? To Bčko. Schovávám na Bčku. Hedefi zapt etmemiz lazım.
Já už beru i Bčko. Já už ho prcá. Jsem zabil nějakou zvonařku, tyjo. Máš ho nad sebou, jo? On tam leží v rohu přímo, když vylezeš, jako kdyby toto, tak tam leží. Jak tam byl? No a teďka zabiju za trest. Už jsem ho zhodil z toho baráku. Už obíhá to. Druhého jsem zabil. Co dole? Byli tam dva dole. Nějaký big killer, prej. Prej má malý dick. Dědíku? No tak jako, kde se flákáš? Já teď čekám a ty furt nikde. Jednoho jsem zabil. Dalšího jsem zabil. Ačko by mělo být čistý. Byli tady jenom tři. Dva tam běžou. Jednoho jsem zabil, ještě je tam jeden. Dalšího jsem proběhl. Ten antigranát tě zabil. Já jsem tam stihl proběhnout jedním s bajonetem. Ještě okoštoval průběh bajonetem. Milionáři bedinky nedostávají. Si pamatuj.
85 minut, ty vole, to zvládnu dneska. To je normální, to mi taky dělá. Jo, a je to. Difendete l'obiettivo! We have taken objective apples. Conquistiamo l'obiettivo! Carro nemico, visto! Já jsem se vol... Ty... Na tom C-čku je tank a je skoro oddělaný. Na C-čku jsou v té uličce. A vodka. Tak bys ho nakojil. Za chvilku nedělej ze mě alkoholika, vždyť je to pravda. Takže je to pravda. Ty jo. We are losing objective Charlie.
zrovna jsem tam byl a čekám, že to jedno zajebu a hajzl, tyjo, mě přijde do druhé strany. Ani jebu na tom céčku. Seru na to, jdu na... Jdi do... Do důve. Na tom céčku nevere na kopečku, chodí. Ty vole, mám broknu. We have lost objective butter. Conquistiamo subito l'obiettivo! Náječko má půlku, no, taky jsem mu jednu jebnul. Je disabnutý. An objective Edward. Mě vždycky zabije někdo, já si ho snažím odkráglovat a vždycky mě zabije nějaký zmrt. Je tady další, jo, přijel na Ečko další. Já se oživím a mě znovu odkrátánknu, to mě voječ. Uomini, difendete l'obiettivo! Už jede na ceč. Quello è un carro nemico. Che mi racconti? Là c'è un carro nemico. Carro!
datemi delle munizioni. Oni jsou nad C-čkem nahoře. Hori, čau, čau. We have lost objective charge. To jsem našel tady oka. Jejich letadlo v řiti. Quello è l'obiettivo. Dobbiamo conquistarlo. Tarututu. Aby si to ušel. Halfway there, we have the upper hand. Ehi, c'è una mitragliatrice. We have lost objective Duff. Lancio una granata, attenzione! Lancio una granata, occhio! Occhi aperti! C'è un assaltatore! We have lost objective Edward. Attenzione! Assaltatore nemico! Banana man. Jo, banán. Nevím.
Conquistiamo l'obiettivo! Sentire una beccia, scusa. Se si sti. Bečko je čistý, na bečku nikdo není. Conquistiamo l'obiettivo. An enemy airship has arrived. We have taken objective butter. No, umy vnitři, ta šulí. Na Ačko je u našeho protileteckého. Lol, s asfaltem ze středu. Nic, ale ty zase. We have lost objective apples. Sereš manželku, vidíš to? Tr. We have lost objective Charlie. Difendiamo l'obiettivo. Proč se tam furt je u toho? Ten motor by jim to chtělo zničit. Na Ačku, no on tam jebe. Čau, čau. Čus. We have lost objective apples. Hanno preso l'obiettivo, così non va, ragazzi, reagiamo!
Tři horci párek, utíkejte. Forza, conquistiamo l'obiettivo! Ty vole. Jsou tam tři. Tři jsou na tom máčku. La, conquistiamo l'obiettivo. U protileteckého, jak mají na tom Ečku. Jak je to... Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo! Chiquita! Granata partita! Granata partita! Jak mě to může hodit acidku, to tak to nepochopím. Já přehazuju dělo a mě to hodí acidu. Tam nejdu dneska. Dobbiamo conquistare l'obiettivo. Ti prego, ascolta. Conquistiamo quell'obiettivo! We have taken objective butter.
Stać pocisku. Kaďurky, nechám nějaký bodíky. Jo, mě dojdou náboje, to si dáš. Cecky. Bacha tank. Jury. Jau. To bylo prázdného mě, vole. Zase. We have lost objective Duff. Ho lanciato una granata, via! Ci sono lì. Aho, je pomalejší na ta Wi-Fina. Das Ziel dort. Keci. To jsou výmluvy, to jsou výmluvy. I do práce, že musí všichni chodit, to jsou výmluvy. No prdele, mi tady vytlačili na... Zítra čeká školení. A flame trooper kit is available.
No. A v pondělí mám další školení. Já nejdu do vany, jsem ti říkal. Nejdu do vany. Ty tam smrdíš normálně v té posteli. Ženská. Hory, čau čau. Ženská furt jenom otravuje. Do vany, do vany. Já si nechci jít koupat. Chlap se nemá koupat. Já nebýt prase, já nechci se koupat. Ale koupat se každý den by správně neměl. Přesně. Obdobě je to v pohodě, instantní sprcha ve spreji, to se vyřeší vždycky. My zabíráme F-ko. Ne. Musíš si taky pustit Battlefielda jedničku, a ne tyjo. A nepustil jsi Minecraft? Jak víš, že tam je hranatá hlava? Když to nehraješ. We have taken objective butter. Kde jste, Joši? Máte být na Ečku. To hraješ na PC? Ne. Nehraju to na PC. Tohle mám napsaný PS4. Na PC je to moc jednoduchý. Míša, klávesnice se lehko ovládá. Ty vole, on je v tom vlaku. Normálně... Kolem něho lítajou 4. No, že to napadne těry. Tej ukradnu tank. Já jsem tady borcovi ukradl tank. Borec si tady opravuje tank, tak jsem mu ukradl. Kde máte tank? Zabíráte něco? Erobert das Ziel!
Mám ho. To Freddy. We have taken objective Edward. Feindlicher Tank! Oh, oh, oh. We have lost objective Freddy. Tak si vezmu tank já, no, když ho nechceš. Erobert das Ziel! Na druhý stůl. Trupe je tady. Ne. To koreš chciplo, proč? We have taken objective apples. Lucas, aha. Aha, teď, ahoj. Hovada cíl. We are losing objective Duff.
taken objective Charlie. Erobert dieses Ziel. We have lost objective Edward. We have lost objective Button. Erobert das Ziel dort. Aufpassen, Maschinengewehr! Feindlicher Panzer! We have taken objective Freddy. Das ist ein Panzer! Objective Edward. No lol, já mi z toho opravování tam zase vlezu. To vždycky zmastím. We have taken objective apples. Vorwärts, erobert das Ziel dort. We have lost objective Freddy. We have lost objective Charlie. An enemy armored train is en route. Objective Freddy.
Das Ziel verteidigen! We have lost objective butter. Ona je celou dobu v jiný. We have lost objective Edward. Verteidig das Ziel. Tak jsem byl po ruce. We have lost objective Duff. My nám vzali zase Ačko, ty šupáci. Lost objective butter. We have taken objective apples. Wir müssen das Ziel erobern.
dostal bez toho, bez vlaku. To jo. We are losing objective Edward. Můžeš. Objective apples. Das Ziel dort erobern. Není možný, že? Flag defense. Oh, já mám splněno, konečně jsem udělal 90 aspoň. Taky to balím, tyjo.